Tak. Nebojí, ty máš krásnou, tady takovou, máš hubu špinavou. No, protože se mi to do pěla, už má dlouhý vlasy. Chceš to hubu? A doufám, že jste nezapomněli Dudínka. Ne? Ukaž mě ještě ten Ne, já pojď nastavit ruku a chytí dole. Ukaž mě ho. Opatrně. Ukaž. Ty tričko. Já něco nechytám. Pojď, ať se vám drahý. Ne. To mám čistý jako ty děti,